Startuji zprávy Plus, vítám vás u jejich sledování. Chodci jsou v zimě nejohroženějšími účastníky silničního provozu. Bez reflexních prvků na oblečení jsou ve tmě vidět až na poslední chvíli. V listopadu, v prosinci a v lednu po střetech s auty umírá víc chodců než ve frekventovaných letních měsících. Do práce a do školy chodíme za tmy. Zpátky se vracíme znovu po setmění. Noc je v tomto období delší než den. Riziko nehody s chodcem stoupá. Máme zjištěno, že mezi 16. a 19. hodinou dochází k nejčastějšímu usmrcení chodce, po případě cyklisty. Někde chybí kvalitní osvětlení a chodci v tmavém oblečení splývají s tmou. Minulý týden srazilo auto u sedlce ve 7:15 ráno 17-letého mladíka. Šel na zastávku přes frekventovanou silnici. Chlapec bohužel náraz nepřežil. Pokud nepoužijí nějaké reflexní prvky, tak potom jsou snadno přehlednutelní těmi řidiči. Na konci listopadu tak do jihočeské policejní statistiky přibyl další mrtvý chodec. Od začátku roku do konce října evidují policisté 144 nehod, při kterých byl sražen chodec. Při těchto nehodách 6 chodců zemřelo. V zimním období jsou střety s chodci nejčastější. Velký podíl na to mají řidiči, kteří za tmy jezdí rychle a pak nestačí včas zastavit. Naprostá většina dopravních nehod, které se takto stanou, jsou potom zaviněni samozřejmě řidičem motorového vozidla. Jenže svůj podíl na to mají i chodci, kteří podceňují reflexní prvky. Při našem natáčení neměl svítící pásku ani jeden. Co jsem taky ty pásky, co máte vy? Dneska je to bohužel teda nemám. Já vyloženě ne, ale dítě nosí určitě, 100%. Nenosím. A proč ne? No, protože se vidět. V 80% případů jsou sraženými chodci v tomto období seniori. Pro mě úplně špatně, dítě. To víte, hůlku. Já musím na dálku koukat. To samé ale platí i pro řidiče. Čím dřív chodce uvidí, tím rychleji na situaci zareagují. Pokud bychom porovnávali oblečení v reflexních prvcích s oblečením tmavým, modrým, takže je to 20násobek vzdálenosti, na kterou je ten chodec vidět. Lidé by proto zvýšené nebezpečí neměli podceňovat. Chodci by se měli skutečně chránit tím, že nosí reflexní oblečení a používají reflexní prvky. Já bych řekla, že jsou dobrý. A nosíte je? No, nemám. Při preventivních akcích rozdávají zástupci BESIPu nejen výrazné pásky. Jsou to potom různé reflexní prvky pro děti, kdy nabízíme samolepky, které si lepí na batušky, na tašky do školy a tak dále. Povinná výbava a reflexní vesty chybí ve tmě i některým cyklistům. Najdou se výjimky, ty to prostě nemají, ale hold, jako, kdo chce kam pomoct, tomu tam. No. Cyklisté by ale měli myslet nejen na své zdraví. Řidičům totiž můžou pořádně zkomplikovat život. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Reflexní prvky sice nejsou pro chodce a cyklisty povinné, ale lidé by měli v těchto měsících víc myslet na svoji bezpečnost. Několik dalších zajímavých informací k používání reflexních prvků přidal jihočeský koordinátor BESIPu Václav Kovář. Dopravní expert je přesvědčený, že by se chodci měli lépe chránit. Reflexní prvky jsou nejlepší, ale někdy stačí víc přemýšlet o svém oblečení, které za tmy nosíme. I u toho světlého oblečení je ten chodec v reflexních prvcích vidět na 4násobnou vzdálenost. Ve většině případů je viníkem srážky auta s chodcem řidič. Chodci to ale motoristům neulehčují, spíš naopak. Pokud nemá ty reflexní prvky, tak samozřejmě ta vzdálenost je poměrně krátká, nedokáže zareagovat a pak samozřejmě je viníkem dopravní nehody. To samé platí za tmy nebo zhoršené viditelnosti při špatném počasí také pro cyklisty. Jakákoliv ta reflexní vesta určitě pomůže, u těch cyklistů je to poměrně dost důležité. Zvlášť závažný případ vraždy, za který obžalovanému hrozí až výjimečný trest, začal ve středu dopoledne projednávat krajský soud v Táboře. 30-letý muž podle obžaloby trýznivým a surovým způsobem uškrtil svou o 8 let mladší manželku. Muž se k vraždě přiznal. Tragédie se stala letos v létě v táborské čtvrti Měšice. Miroslav Habich, který ve středu poprvé usedl na lavici obžalovaných, před soudem vypověděl, že problémy v soužití manželů začaly krátce po narození jejich společné dcery v lednu letošního roku. U manželky prý začal pozorovat výkyvy chování. Tvrdil, že ho urážela a ponižovala. Státní zástupkyně v obžalobě naopak uvádí, že Habich svou ženu týral a fyzicky napadal. Úmyslně, opakovaně, vulgárně urážel, ponižoval a postupně i fyzicky napadal a úmyslně omezoval volném pohybu svou manželku. Ten nikdy manželku neodjedl. A co se týče té vraždy? Tam ano, to bylo v afektu, tu hrazím si znám. Ale tam... Spory vyvrcholily koncem června, kdy manželka podala na Habicha trestní oznámení a na doporučení policistů se odstěhovala ke svým rodičům. Krátce na to ale změnila názor a k manželovi se v osudný den vrátila.
Strhla se hádka, muž do ženy strčil, ona upadla na zem, pak ji začal škrtit a mlátit jí hlavou o podlahu. Já jsem na ní seděl, dal jsem jí ruce okolo krku, pak jsem jí pustil, myslel jsem si, že bude žít, pak jsem furt u ní a její hlavu jsem měl na klíně, hladil jsem jí po tváři, ona se neprobouzila. Obžalovaný se před soudem hájil tím, že jednal v afektu. Proč se ale pak její tělo snažil přenést do skříně a proč kriminalisté nalezli stopy krve v mrazáku, to už logicky vysvětlit nedokázal. Stejně jako to, že manželce nezavolal na pomoc záchranku. Na policii se šel Habich sám udat až po dvou dnech. Kočárek s půlroční dcerou přitom zavezl do nemocnice, kde ho nechal stát na chodbě. Soudní líčení bude pokračovat v lednu příštího roku výslechem svědků. Petra Říjová, Jihočeská televize. Středeční soud v Táboře pokračoval v odpoledních hodinách čtením posudků od soudních znalců. Podle psychiatra Vladimíra Chodury obžalovaný netrpí žádnou chorobou ani poruchou. Socializaci v jeho případě nestojí v cestě žádná duševní porucha ani žádná duševní choroba. Pokud se týká návrhu na nějaké ochranné léčení, tak to by bylo v daném případě zcela bezpředmětné, protože by nebylo co léčit. Zprávy Plus jsou u svého konce. Přeji vám hezký den a brzy na viděnou. Vítejte v Sonnenweltu, ve světě energií slunce a země. Všechno si vyzkoušejte, všeho se dotýkejte. Místo pro ideální rodinný výlet. Navštivte naučně zábavný park Sonnenwelt, kousek od českých hranic. Sonnenwelt.cz. Regionální deníky spojují životy regionů i v adventním čase. Ve více jak 100 městech republiky se ve středu 11. prosince v 18 hodin rozeznějí náměstí vánočními koledami. Přijďte si zaspívat i vy. Místa, kde zpíváme, najdete na www.českospívákoledy.cz. Hyundai Fisher CZ. Získali jsme ocenění nejlepší dealer roku 2013. Přijďte se sami přesvědčit do našeho autosalonu v Českých Budějovicích. Hyundai Fisher CZ. Vaše záruka kvality všech poskytovaných služeb. www.hyundai-fisher.cz. Pokud s výměnou starých dveří čekáte na zázrak, tak tady je. Slevy až 30% na vybraný sortiment Sapeli. interiérservice.cb.cz. Ráno Frekvence 1. Těžkej pokondr. Dámský klub Frekvence 1. Hudba, zprávy, zábava. Dobrovolní hasiči působí téměř v každé obci. Pomáhají nejen při požárech. Na jihu Čech je celkem 1040 sborů dobrovolných hasičů. Jsme asi nejsilnější organizace v Jihočeském kraji, protože máme víc než 43 tisíc členů. Většina z nich je v integrovaném záchranném systému. V obcích se starají hlavně o prevenci a zabezpečení požární ochrany. V Roudném na Českobudějovicku letos dobrovolníci bojovali se dvěma živly. Naši muži zasahovali při takovým malým požáru tady v místě a vlastně do týdne nás postihla povodeň. Bylo tu asi 10 jednotek zvolu dobrovolných hasičů, kteří se tu střídali a čerpali vodu. Pomohl jim ochranný protipovodňový val u Malše, který zabránil větším škodám na majetku. Na tři perné dny a noci ale rudenští hasiči jen tak nezapomenou. Bylo nás spoustu a přečerpávali jsme vodu, aby nás to tady nezaplavilo v obci, tak přes val zpátky do řeky. Karel Klenka je strojníkem a organizátorem zásahových akcí roudenských hasičů. Mně se to líbilo v dětství, chtěl jsem hasičem vejít, no tak
aspoň dobrovolným, když už ne profíkem. Společně s dalšími dobrovolníky se stará o techniku a vybavení. Věnují se i výchově 30 mladých hasičů. Klenkovi je teprve 23 let, přesto byl jedním z 12 dobrovolných hasičů, které letos hejtman ocenil za organizaci zásahových akcí při povodních. Tak překvapilo mě to, no, protože zasloužili hasiče až od nějakého věku. No. Roudenský sbor má i s dětmi 90 dobrovolných hasičů. Místním lidem už několikrát pomohli. Já věřím, že teda asi jsou rádi, že jsme tady v místě a že aspoň těch pár lidí, kteří se okolo toho nejvíc točí, že jsou určitě pro tu obec prospěšní. Dobrovolní hasiči zasahovali například v Putimi, v Českém Krumlově, Netolicích nebo v Husinci. Dá se říct, že se to hasiči jako takový a i dobrovolní samozřejmě zhostili velmi dobře. Hlavně v malých obcích je znalost místa výhodou. Potvrdilo se to i v Nových Hodějovicích. Ty, co se starali při povodních tady o Hodějovický potok, kde jsme vlastně udržovali průtečnost potoka. Odstraňovali větve, čistili koryto a strouhy, aby voda nezaplavila silnici z Českých Budějovic na Trhové Sviny. Místní sbor má 41 členů. Připravují dětský den a zúčastní se hasičských soutěží. Máme i družstvo děvčat. A děvčata soutěží taky, takže z toho mám velkou radost. Hodějovický sbor funguje 80 let. Hasičárnu si upravili sami. Výjezdy většinou hradí z vlastních peněz. Protože jsme všichni proto zapálení, baví nás to, jinak by se to nedělali. Zároveň se musí dobře starat o svoji starší techniku. V loni je potěšil dar kraje a společnosti ČES. Nové plovoucí čerpadlo, kterému neřeknou jinak než žába. Jedna věc ale starostu hasičů mrzí. Budějce jsou jediné krajské město v České republice, který nemá dobrovolnou zásahovou jednotku. Dobrovolní hasiči si provoz platí z členských příspěvků a sponzorských darů. Díky rámcové smlouvě kraje se společností ČES si v loni rozdělili techniku a vybavení za 9 milionů korun. Podle starosty si hejtman Jiří Zimola jejich práce váží. Je nám nakloněna, že finanční prostředky hasiči dostávají. Dobrovolní hasiči jsou totiž pro jeho české obce nepostradatelní. Zajišťují práce a kulturní akce, na které v rozpočtech nezbývají peníze. Dobrý den, dnes je mým hostem Stanislav Bednařík, generální manažer hokejistů Českobudějovického motoru. Ahoj, Stando. Ahoj. Povídat si budeme samozřejmě o situaci v motoru. Motoru se zatím moc nedaří, je odehraná více než polovina základní části první ligy. A událo se několik trenérských změn, už máme třetího trenéra. Po Radku Bělohlavovi, Jaroslavu Jágrovi přišel Petr Rosol. Proč jste se rozhodli právě pro Petra Rosola? Pro Petra Rosola jsme se rozhodli zejména proto, že jsme přesvědčeni o tom, že to je kvalitní trenér. Sbírali jsme reference, informace od nejrůznějších známých z hokejového světa po republice. Jak říkám, ty reference byly výborné. No a navíc víme, že má bohaté zkušenosti z první ligy, kdy vedl Ústí nad Labem. S Ústí nad Labem dvakrát nebo třikrát vyhrál základní část první ligy. Takže právě proto jsme se rozhodli pro Petra. Dřív ale než jsme přistoupili k tomu, abychom hledali trenéra mimo region, jsme přemýšleli o někom, kdo by prostě mohl jít na střídačku z místních a bohužel se společně nezhodli na tom, že bychom teď momentálně viděli nějakého vhodného kandidáta, kterého bychom mohli oslovit. Tak proto nakonec vznikl seznam 4 kandidátu mimo region a Petr Rosol byl pro nás jasnou jedničkou. Oslovili jsme ho a v podstatě během pár hodin bylo vše dojednáno a Petr už převzal tým. A na jak dlouho podepsal smlouvu? Na rok, na sezonu a půl, řekněme. Jsme-li teď právě v půlce sezóny nebo kousíček za půlkou sezóny, tak jsme podepsali smlouvu na zbytek této sezóny a příští. Vaše očekávání od tohoto impulzu, když se to tak řekne? Zejména v danou chvíli ten impuls pro tým, aby prostě se zvedly výkony a výsledky zejména, protože v první polovině soutěže jsme prohráli, pominuli utkání, kdy jsme dvakrát dostali gol v powerplay, tak jsme 11 utkání prohráli o gol. To znamená, že mezi tím, kdy je to špatný a prohrajeme a mohlo by to být dobrý a brát alespoň nějaké body, není veliký, ale prostě tým nebyl schopen ty vyrovnané zápasy, které hrál, urvat a
a překlopit to na naši stranu. Takže si od Petra slibujeme to, že teď hned přinese v tuto chvíli impuls pro tým a výsledkově se doufejme zvedneme. A zároveň i od něho očekáváme koncepční práci, dlouhodobou práci. Pohybuje se na trenérském postu již několik roků, má zkušenosti jak s extraligou, první ligou, zná prostředí, zná hráče, takže očekáváme od něj i ten přínos, co se týče budování týmu pro příští sezónu. Máte rozjednané nějaké posily, protože jenom tím, že se přivede nový trenér, to nekončí a ukazuje se, že ta kvalita asi není úplně optimální, že prostě byste potřebovali doplnit ten kádr o některé kvalitní hráče? Tak my jsme do letošní sezóny rozhodně nevstupovali s ambicemi postupovými. My jsme poskládali v létě tým z hráčů, kteří byli v danou chvíli volní a k dispozici. V průběhu sezóny již k jistým hráčským změnám došlo, někteří zkušení obránci odešli, teď zase někteří zkušení obránci přišli, mám na mysli zejména tedy Kasíka, přišel Bohunický z Mladé Boleslavy na hostování, zranil se nám Vráblík, ten by měl během týdne, řekněme, být již taky k dispozici, takže si myslím, že obrana bude už zase lepší a kompletní. Co se týče útoku, ještě to vemu tak. Já si obecně myslím, že kádr, který jsme složili v létě, má svoji kvalitu a myslím si a doufám a věřím, že do konce sezony nás o tom ještě přesvědčí. Rozhodně nám chybí nějaký kvalitní centr. Hráč, který by byl schopen vzít na sebe odpovědnost při přesilovce, připravit střelecké pozice pro ostatní spoluhráče. Měli jsme takové hledáčku, máme takové hledáčku, jednáme s nimi, ale bohužel takový nějaký špílmacher se nám zatím nepovedl. Nabízí se nám každý týden, každý den spousta hráčů, kteří jsou aktuálně volní nebo extraligové týmy, jsou ochotní půjčit na střídavý start některé hráče, tak jako třeba několik zápasů u nás odehrál Eberle, ale i další, ale nenabízí se nám žádný ten špílmacher, kterého já si myslím, bychom zejména potřebovali. A když už se takový objevil, podle nás, kterého bychom rádi v týmu uvítali, což byl Pepa Straka, tak se pak zase ukázalo, že naše finanční možnosti jsou jinými týmy snadno přebytel. Jasně, rozumím. Teď se na to narazil. V podstatě jedna věc je zájem, druhá věc jsou finanční možnosti klubu. Z jaké části vůbec má Motor pokrytou tu sezonu, letošní sezonu? No, vzhledem k tomu, že nás v pondělí 9. prosince čeká podpis smlouvy s významným partnerem, respektive s partnerem, který se posouvá do pozice generálního partnera, tak je to významný posun k tomu, že ten letošní rozpočet by mohl být skutečně naplněn. Zatím tomu tak není. Trošičku i utrácíme víc peněz, než jsme na začátku sezóny nebo než jsme před sezónou očekávali, právě protože máme starosti s doplňováním kádru, kdy máme momentálně třeba k dispozici víc útočníků a platíme víc útočníků, než jsme na začátku předpokládali. Takže i na té výdajové stránce půjdeme pravděpodobně o malinko výš, ale příchodem toho generálního partnera se ta situace jakoby výrazně posune směrem k tomu, že ten rozpočet bude naplněn. A jak vysoký by měl být ten rozpočet? Pořád se pohybujeme kolem těch 35 milionů korun, tak jak jsme před sezónou vyhlásili. Motoru se moc nedaří, ale já bych se zeptal na to, Budějovice zatím jsou předposlední, upravili jste nějakým způsobem ten cíl pro tu letošní sezonu, vzhledem k tomu, že to zatím nejde podle očekávání? Tak před sezónou jsme si nestavovali žádné výkonnostní cíle, protože jsme byli v očekávání, jak se nám vlastně ten tým podařilo poskládat. Tím prioritním cílem před sezónou bylo prostě klub ekonomicky stabilizovat a ošahat si podmínky v první lize, abychom věděli, jak vlastně postupovat dál. Po první čtvrtině, kdy úvod soutěže nebo nevypadal vůbec špatně a výsledky měly spíše tendenci zestupnou, nejvzestupnou, tak jsme předtím předstoupili s tím, že je naším cílem, nebo z hlediska našeho, to znamená vedení klubu, že naším cílem má být čtvrté místo nebo do čtvrtého místa.
Po první polovině jsme již ty cíle přehodnotili, protože jsme se za druhou čtvrtinu hluboce propadli tabulkou. Tak momentálně naším cílem, a já si myslím, že stále reálným cílem, je postup do playoff, tak abychom si my i diváci užili hned v první sezóně playoff. Mm-hmm. Mluvili jsme o tom, že v podstatě někteří hráči asi nesplnili očekávání. Hodně se to obrací proti zkušeným hráčům. Ono jich tu zase tolik není. Oni samozřejmě mají hodně odehráno i v extralize, ale tam nepatřili mezi klíčové postavy. Výjimkou je možná Aleš Kotalík před 3-4 roky. To byl Václav Skuhravý v Karlových Varech. Myslíš si, že je to oprávněný, ta kritika ze strany fanoušků na tyhle ty hráče? Oni to nemají jednoduché, protože oni byli zvyklí na to, že jim ty šance pro ty góly a střelecké příležitosti připravují jiní hráči. Obecně bych řekl, že všichni zkušení hráči a potažmo i nakonec mladí hráči jsou trošičku za očekáváním. Od všech jsme očekávali trochu víc. To je nutno říct. Na druhou stranu se prostě ukazuje, že ta soutěž první liga je kvalitní. Že to není o tom, že by právě kluci, kteří mají spoustu zkušeností z extraligy, přišli hrát první ligu a ono to šlo samo. Nejde. Je nutné se uvědomit, že mnoho týmů z první ligy je v podstatě farmou extraligových týmů. To znamená, že ty týmy mají k dispozici mnoho mladých, ambiciozních, fyzicky velmi dobře připravených hráčů. A podle toho i obraz hry často vypadá, že to je úporný boj. Není tam tolik toho hokejové kvality, ale po stránce nasazení, rychlosti, síly je to naprosto srovnatelné s extraligou. Samozřejmě ten hokej je jiný, než se hraje v extralize. Diváci tady v Budějovicích byli zvyklí na jiný hokej, jinou úroveň, rychlost, techniku. Je to víc úpornější, bojovnější hokej. Co by si řekl k divákům? Protože zatím po té euforii pořád drží, pořád chodí vysoké návštěvy, 3,5 tisíce diváků, možná 3 700 průměr na domácí zápasy. Co k tomu říct? Je to úžasný a všechny společně nás, jak vedení, tak hráče, mrzí to, že divákům nevracíme to, co by si zasloužili. Oni chodí v hojném počtu, pozbuzují nás před minulé utkání, nebo kdy to bylo v 18. minutě třetí třetiny za stavu 0-4, se zvedla stadionem mexická vlna. Něco neuvěřitelného. Tak jo. Děkuji moc za rozhovor. Mým hostem byl dnes Stanislav Bednařík, generální manažer hokejistů Českobudějovického Motoru. Díky a na viděnou. Ahoj. Ahoj. Ráno Frekvence 1. Těžkej pokondr. Dámský klub Frekvence 1. Hudba, zprávy, zábava. Ski areál Lipno, jediné 5-hvězdičkové středisko na jihu Čech. Parkoviště a výukové hřiště zdarma, skvěle upravené sjezdovky, top lyžařská škola, půjčovna, špičkové restaurace, bazén a hit letošní sezóny. Stezka korunami stromů s úchvatnými rozhledy do okolí. Rodinná pohoda na Lipně. Stojí za to sem přijet. Čistící a úklidová technika Kärcher pro profesionály i do domácnosti, záruční i pozáruční servis, komplexní úklidové práce. Navštivte Kärcher centrum firmy Čistící stroje v Litvínovicích na Výpadovce na Krumlov www.karcher.cz. S čím nejčastěji spojujete vánoční čas? Se sháněním dárků, s přípravou jídla, s úklidem? A proč ne s novými krásnými věcmi, které vytvoří nové kouzlo vašeho domova a zároveň zlepší váš život? Společnost Belatex pro vás připravila exkluzivní kolekci bytového textilu, ze které si určitě vyberete. O-Centrum v Husinci nabízí instalatérské a topenářské zboží, vybavení koupelen, betonové výrobky a dlažby, kanalizační a odvodňovací systémy. Najdete nás také v Českém Krumlově, Jindřichově Hradci, Písku a v Českých Budějovicích. Lesy města Písku zahajují prodej všech vánočních stromků na hájence Jarník. A to od 5. do 23. prosince vždy od 8 do 16 hodin. Na všechno je dost dobrý. Dopřejte svým dětem parádní zábavu. Více na www.jech.net. Podlahy Zeus. Poradíme, připravíme, položíme. Podlahy Zeus. Poradíme s výběrem podlahové krytiny a s technickým řešením. Připravíme cenové nabídky, zaměření, vyrovnání podkladu. Položíme plovoucí podlahy, vinily, PVC, masivní podlahy. To vše na www.podlahyzeus.cz. Hey!
Hezký den, vítám vás u programu Jihočeské televize. Doufám, že jste prožili příjemný víkend. Pokud byste si následující dny chtěli zpříjemnit a zajít na nějakou kulturní akci, tak mám pro vás několik tipů. Pražské komorní divadlo Viola úspěšně už několik let uvádí Olbrachtovy příběhy ze Starého zákona a už v úterý přijede do českobudějovického metropolu. Těšit se můžete na příběh Mojžíšův, Davida a Goliáše, Šalamounův, Jonášův a další. V podání herecké dvojice Barbora Munzarová a Josef Somr. A je to jedna z mála příležitostí, kdy právě Josefa Somra můžete ještě osobně vidět na jevišti, neboť s divadlem už v podstatě skončil. 11. prosince v 18 hodin rozezní náměstí ve městech naší republiky 5 nejznámějších koled. Na chvíli se zastavte, zapomeňte na předvánoční schon a přijďte si spolu s regionálními deníky zaspívat. Seznam měst, která se do tohoto unikátního projektu zapojí, najdete na stránkách www.deník.cz. Teď se opět vrátíme na prkna, která znamenají svět. V sobotu 14. prosince si můžete zajít do kulturního domu v Trhových Svinech na divadelní představení s názvem Muži odcházejí, ženy přežijí. Na Nobel večeři se setkají tři rozdílné ženy, které spojuje nejen přátelství, ale taky problémy ve vztazích, se kterými se každá vypořádává s různou mírou úspěchu. Mají šarm, styl, inteligenci, zkušenosti a snaží se mít i pravdu. V této psychologicko-konverzační komedii se v roli jediného muže objeví Vojta Kotek. Jedna z největších hvězd české scény populární hudby Marie Rotrová se opět po dvou letech objeví před svými fanoušky. Během prosince se zastaví v celkem 6 městech se svým mimořádným vánočním koncertem a v neděli 15. zaspívá i v českobudějovické sportovce. Marie Rotrovou na pódiu doprovodí orchestr Septet Plus, dětský sbor Koro Piccolo a speciální hosté. Pondělí 16. prosince se v Domě kultury Metropol v Českých Budějovicích uskuteční už 6. ročník andělské aukce ve prospěch Centra Arpida, které se stará o handicapované děti. Andělská aukce patří mezi nejúspěšnější charitativní události v jižních Čechách a v minulých ročnících se podařilo získat téměř 2,5 milionu korun. Na aukci se i letos budou dražit obrazy, které namalovali děti z Arpidy. Každý obraz má svého patrona a jedním z nich je i naše televize a jsme na to velice hrdi. Tak se určitě přijďte pobavit a hlavně pomoci dětem s postižením. Předem děkujeme. Z dnešních tipů pro volný čas je to vše. Já vám přeji úspěšný nový pracovní týden a budu se na vás těšit opět u dalšího vysílání Jihočeské televize. Nevíte, čím by Ježíšek udělal radost vaší partnerce? Poukázka na ošetření v Institutu lékařské kosmetiky v Laser Centru Jih nadchne každou ženu. Věnujte zdraví a krásu s rukou profesionálů. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Autohák v Táboře nabízí širokou modelovou řadu vozů Hyundai ve špičkové kvalitě, kompletní zázemí, pojištění a záruky, bohaté výbavy za neodolatelné ceny. Autohák, Soběslavská ulice, Tábor. Cestovní kancelář Saturn nabízí zájezdy do německých a maďarských termálních lázní, dále lyžařské a adventní výlety. Více informací k zájezdům najdete na webových stránkách www.ckSaturn.cz. Vítejte v Sonnenweltu, ve světě energií slunce a země. Všechno si vyzkoušejte, všeho se dotýkejte. Místo pro ideální rodinný výlet. Navštivte naučně zábavný park Sonnenwelt, kousek od českých hranic. Sonnenwelt.cz